Znáte ticho hor? Vzduch voní sluncem, nebe se modře usmívá a všude sníh. Je ráno. Jsme v Krkonoších. V nejkrásnějších sportovních střediscích scházejí se dnes pracující lidé, aby zde našli osvěžení a družnou zábavu v zimních sportech. Tři přátelé, Eva, Karel a Jiří se vydávají na delší lyžařský výlet. Zkušený chatař je upozorňuje na nebezpečí, že se může změnit počasí. Ale mladí lidé neberou jeho upozornění vážně. Nebudou si přece kazit dnešní výlet, na který se tolik těšili. A zanedlouho jsou již sami uprostřed sněhu a hor. Karel jde vpředu a Eva s Jirkou mají co dělat, aby mu stačili. Ke všemu ještě začíná foukat ostrý protivný vítr. Chatař měl pravdu. Přichází sněhová bouře. Karel se stále více vztahuje svým přátelům. Za každou cenu chce být první u cíle. Jiří a Eva ho marně volají. Pokračují tedy v cestě a myslí si, že jdou za Karlem. Ale skutečnost je jiná. Karel, který opustil své přátele, je na konci svých sil. Jen náhodou se dovlekl k poutě. Měl štěstí, mohlo to dopadnout mnohem hůře. Ale Eva a Jiří, ti zůstali kdesi uprostřed bouře. Dva lidské životy v nebezpečí. Okamžitě začíná pracovat organizace Horské záchranné služby. Jejími členy jsou pracující lidé z kanceláří, dílen, převaři, prostě obětaví lidé, kteří dobře znají horský kraj. Nezištně a dobrovolně se zúčastní záchranných prací. Autobus z záchranné stanice je doveze až k poslednímu sjízdnému místu. Tam začne jejich namáhavý výstup do hor. Pohotová tříčlenná mýtka, která vyrazila z boudy ihned po hlášení nehody, se vrací bez výsledku. V tomhle počasí je zapotřebí více lidí. A již přicházejí členové Horské záchranné služby, kteří překonali ostré stoupání v obdivuhodně krátkém čase. Vedoucí stanice Horské záchranné služby informuje členy o případu, dává přesné pokyny a rozděluje četu do dvou družstev. Rychle, jde přece o záchranu lidských životů. Pro dva neukázněné lyžaře
vydává se 14 lidí do nebezpečí. Počasí se zatím zlepšilo a usnadňuje záchrancům práci. Postupují v dlouhém řetězu a prohledávají každou závěr, každý strom. Nic není ponecháno náhodě. Je to zdlouhavá a namáhavá práce. Tady chybějí tyče. Možná, že právě zde sešli Jiří a Eva se značkované cesty. Zavátá rukavice v blízkosti strmé rokle. Družstvo okamžitě mění směr pátrání. Čerstvě sníh na okraji svahu je velmi nebezpečný. Stačí jediný neopatrný krok. Sněhové převisy se zřítí i s lyžařem do hluby. Proto se členové záchranného družstva zajišťují pevným lanem. Tady jsou. Teď je drahý každý okamžik. Signál ohlašuje druhému družstvu konec pátrání. Lyžaři jsou nalezeni. Nejprve se dostali k Jiří. Snažil se sám vyškrábat po srázu, aby přivedl Evě pomoc. Každý člen družstva ví o své odpovědnosti, aby záchrana byla provedena co nejrychleji. Vybavení potřebným nářadí dovedou tito zkušení lidé zdolat i ty nejzáludnější srázy. Je to s Evou. Je v bezvědomí. Tady je zapotřebí poskytnout první pomoc. Zlomila si nohu a nemůže se ani hnout.
zlomená noha je opatrně ovázána a pečlivě upevněna. A teď nahoru. Obětavý zásah členů horské záchranné služby opět zachránil 2 lidské životy. Byl to již 52. případ v tomto roce a vždy zaviněný lehkomyslností a neopatrností lyžařů. Krásné jsou naše hory, ale nepodceňujte jejich nebezpečí. Bezpečné a pohostinné jsou pro toho, kdo jim rozumí. A ti neskušení, ať raději poslechnou rad instruktorů a chatařů. Rekreantů jsou hory v zimě zdrojem nejkrásnějších dojmů a radosti. Stačí jen trošku kázně a opatrnosti, abyste se mohli v družné sportovní zábavě osvěžit a zaradovat jako všichni naši pracující, kterým jsou hory otevřeny plné své nádrže.